Jdeme na ten holík? Jdeme na ten holík. Si zvědají, co za pičoviny máme. Počkej, já tady odstavím. To otočíme takhle. Takže, každoměsíční holík startuju právě teď. Tohle to nebylo teda za 500, jaký jsem si dala budget, ale asi za 750. A ukážu vám to. Pecičky. Tak čím začneme? Já sama nevím, já se těším. No jo, hele. To bylo 250 korun. Jo, 250 korun. A objednáš jsem si tam teda úplně obyčejný dlouhý trička. Jakože, něco z toho vypadlo. Úplně obyčejný dlouhý trička, 250 korun. Je tam bílý, je tam šedivý, který si na sebe pravděpodobně nikdy nevemu, protože tohle šedivý tričko. Welcome koláčci, welcome. Too big koláčky. Jakože to si asi na sebe nikdy nevemu, jakoby. Nebude ti to velký? Ne? To působí? Jakože? Ne? Koukej. No, to si na sebe jenom o to. To se na to jenom podívám a budou tam koláčky. Co na sebe vemu? To je B. To je dobrý. Naopak si myslím. Mám jako přes tričko, jo? Dobrý, na pohodičku. Na pohodičku. Bude tam vidět můj bicák? Hej, dobrý jsou v pohodě. Jaký koláčky? Poťánky. Je dobrý. Jej. Nemám, sakra. Hej. Počkejte, já to sundám radši mimo kameru. Vy za 200 páďo? Ne, to není to úplně, jakože je to takový. Není to nejnepříjemnější materiál, ale jakoby bude to v pohodě. Já to samozřejmě musím vyprat, takže vám potom řeknu po vyprání, jak to dopadlo. Hezký, byť, trikří. Hej. Není to z pytloviny. Ano, není to úplně pytloviny. Tak, lidičky, já si furt stěžuju, nebo já nevám, ale já nemám doma žádný propisky. Prostě furt jenom fixy a tak. Tak jsem si objednala propisky s kapibarou. Asi 45 korun stále, jo, ale jsou prostě to nevidíte, jsou prostě kapibaři. Prostě kapibaři propisky, let's go. Shit, počkej. Jak se zapínat? Jo, takhle. Hustý. Doufám, že to bylo ty měkčí. Já nemám ráda taky ty tvrdý. Na tom je ta kulička. Ukaž? To jsou tvrdý, ale to nevadí. Já si tady rovnou jednu nechám. Jsou všechny jiný. Píše. Já si tady rovnou nechám jednu. A zbytek si schovám, až dopíše. Kupu v Actionu modrý, 10 kusů. A tam není kapibara prostě. Tady jsou kapibaři, podívej, jaký cute kapibarisky tam jsou prostě. Já už jsem se lek, že si skoupila 45 kusů. Ne, je jich tam 1, 2, 3, 4, 5, 6 propisek. Nečuchej k ním. Měkký, jo no, mrál. Tak, jak již všichni víte, tak já mám balkónek, jo. A já jsem potřebuji na balkónek papučky. Papučky. Prostě úplně obyčejný, asi za 80 korun, jo, nebo nějak tak byly. Prostě do 100 korun. Kapibaři. Jo, jsou možná trošku větší. Ale na balkon budou dobrý. Protože já mám jedny na doma, že jo, a na balkon nechci chodit s těma na doma. Čau Rámčo, vítej zpátky. Vítej. Teď děláme holík. Takže kapibaří bačkůrky. No je. Kapibara song.
Kapibara. Já jsem se nějak ulítla na kapibarách teďkon, sakra. Pojď si odkaz brácha kapibary, jasný, na Temu si dej kapibara a tam ti vyjedou všechno, ručníčky, všechno s kapibarou. No jméno napíš kapibara. To byl někde dětský to nejsou dětský, však to je moje velikost 39. A viděláš si Tulení song? Ne. Proč nepoužíváš ten vršek na ten hrníček? Protože tam mám perlivou vodu a mně se občas stalo, že když jsem měla perlivou vodu, tak to potom dělalo tak to nechci. Tak, jdeme dál. Teď tady máme další kus oblečení, jo? Prosím vás, tyhle ty trička takhle, tak to je na stream, jo? A to jsou takový, že to nevím, jestli oblíknu, ale ok. Asi jo. Takový ňuňu teplákový legíny. Ale oni jsou... Tak samozřejmě, že až je vyperu, tak nebude to tak příjemný. A... Smrdí, huj, dobyči. Ale prostě takový, že na stream úplně pohodlný, krásný, jo? Legínky, takový teplákový legínky. No jasný, prostě něco mezi pyžamem a teplákama. Pasa tepláčky. To jsou legíny, já si říkám, že v tom budeš mít... No, taky možná, jakoby. Když se jako upřímně nepamatuju všechno. To by tam mělo být. Já se na to podívám, jakoby... Legíny! To jsou obyčejný legíny. Jakože na stream, ať si neničím ty do fitka, protože jsem tady měla ty černý a jak na mě se dělá Bonnie, tak to dělá takový ty chuchvaly. Takže úplně jako legínky jsou fléry, jo, jakoby. Mají vysoký pas, takže tohle je až k bříšku, takže takhle prostě, chápem se. Že takhle, jakoby. Že to má Teď tady má ultra píčovinu, ale... ale... to nevím asi ani jestli uvidíte, protože to je hrozně maličkatý. Ale mi se to hrozně líbilo, to stálo asi 15 korun. Nebo tak, ale... Víte, jak máte v mobilu, tam kam zapojujete nabíječku, tak tohle je jakože chránič toho, aby se vám tam neprášilo. A je to medvídek. To jsem si říkala, ježiš, to je tak strašně roztomilý. To nejsou legíny, to nejsou tepláky, jsou to teplíny. Přesně. Mají vysoký pas, nebo máš jen krátký nohy? Mají vysoký pas. Snad ten druhý balíček 18+ nám ukazovat nebudeš. Já nemám žádný 18+. Obyčejné legíny a ti druhé jsou aké? To jsou teplíny. Ahoj, já jsem Šopaholik Shony 24. A hrozně maličký. Ne, ale ten medvídek je roztomilej. Já vím, že ho nevidíte a ona nezaostruje ta kamera. Nezaostří, ale koukej. Ten je prostě roztomilej. I kdybych to tam neměla nosit, tak já to tam budu mít, protože medvídka tam dám. Prostě, vidíte? Medvídek. To prostě chceš. To je hezký. To je roztomilý, Ježíši Krista. Takže to nebude zaprášený, ale rovnou utržený. Nebude zaprášený a rovnou utržený. Když se bál, že to zatáhnu a zničím je to USB. Ne, to je jenom úplně takové jako to, nezatáhneš, jak to máš jakoby tady takhle dole, jakoby. No, ten medvídek... Mě ten medvídek upad! Tak to je důvod k tomu, abych breč... On upad. No co ne? A co když mi upadne někde tam je nějaký jako šrnojotemu. Ne, pane bože, můj medvídek, ne. No tak to jsem jako smutná teď. Ale ono to má jako takový ten zašroubovací, ale je to hrozně maličký. A jak mám ty nechty skurvený. Ne, já chci si ho medvídka. Do prdele.
Mu upad... Je tak, jestli jsem někdy měla důvod brečet, tak je to teď. Už si zkoušela dávat do konektoru. No, zkoušela zbědy a upad mi medvídek. A ještě mám tady... To je teda hrozný materiál. Ježíši Kriste. To je takový ten... Ale to nevadí. Ale mám tady takovou crop topovou mikinku. Jakože když by mi byla zima, tak prostě takovou... To je ale hrozný matro, fuj, ble. Takovou crop topovou mikču. Jak jsem měla tu šedivou, ale tu já nosím na cvičení, to byla taky dražší, tak tady crop topová mikča. To je všechno. To je všechno, co se vám z holíku nejvíc líbilo.